Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invecto, tady ta sexy baba vedle mě je Markéta. Dneska je 3. července 2016 a já bych tady Markétu poprosil, se vám krátce představí a řekne něco o sobě. Tak ahoj, tak jsem Markéta ještě jednou. Jsem bývalou studentkou gymnázia Josefa Škoreckého a momentálně... Tady fotí u mě a jsem... A děláme tady nějaký pěkný fotky. Ano. Markéta má hodně pěkný oči, takový pěkný modrý... No prostě pěkný, vidíte, fotíme na projekt Duna, fotíme i nějaký spodní prádlo. Tady je s Markétou. Určitě nechci fotit naposledy, protože Markéta vypadá hodně dobře a má výšku 170 centiláků plus. A je spolehlivá. Ano, a to se cení. Ano, to se cení. A co se ti líbí na tom focení se mnou dneska? Tak tady pan fotograf je velmi kreativní, má dobré nápady. A líbí se mi, že je taky rovněž spolehlivý. Ne každý je spolehlivý a když... se domluvíme na nějaké focení, tak to ne vždy proběhne. A taky je hrozně milý a je takový... Je s tou sranda, tak. Dobrý. Lidi, se mějte a čus. Ahoj.